neboj, jsem s tebou. Holka, já ti nevím. No, už tam zase zaligrová, prostě. Já jich to z té palice vymlátím. Se budej divit. No tak šup, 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 tak šup, Karle. Šup na hůru. Smaruš. Ale no, to víš, že jsi nějaký hop, ne hop. Tak já lezu. No, les. Ani to musíte ty konce autičkama, já tak mělo trje. No, no. Čup, doktore. Zase na čuhu je divizna jedna. No hop, doktorku, no, Kajinku. No, šup, šup, doktore, no. Blaženko, to jsem já, Kája. Ona tam asi není. Ale je. Jen pořádně, Kájo, no. No. Blaženko, já jsem vám přišel jenom říct, že vás asi miluju, že si vás asi vemu. Přestaň trucovat, nebo tam na tebe okamžitě vlítnu! A uvidí! Ježišmaruš! No, ma... Já už jsem živej! Já jsem asi... Já ti pomůžu! Já ti pomůžu!